Sto cursando tosse bene, no? Aj, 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 to bi asi zahranka. A, tak to bude asi zachránka, no. Jeď, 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 zachránku, jeď. Jeď dál, jeď dál, jeď dál, jeď dál. Jeď dál, jeď dál. Já si z toho bylo. To si dáme třeba tady takhle. Tak. Demence, demence, dedededede. Všichni se k nám chovají jako u debilů. Na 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 na. Všichni jsou bonzáci, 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 bonzáci. Bonzáci, bonzáci, tyry, ty, ty, ty. Bonzáci, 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 ty, ty. Bonzáci, bonzáci, bonzáci. Bonzujo, jakoby se z toho nezbláznili. Jo, doufám, že by nám to... Mělo by nám to asi ještě vydržet možná. Na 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 na. Bandaci, bandáčci. Aspoň jestli... Za jednu zvratnu live si viděl jenom 6 korun, no se to tak vypadá jen tak. Bonzáci, bonzáci, bonzáci. Bonzáci. Já teď říkám Ostrava, například Ostrava. Ostrava a Svinov to asi nebude. Už jenom 3 minuty, ne, už jen 2, ale 3 minuty asi ještě. Ale starý autobus Petrova. Taky starý autobus. Je takový autobus ještě i jezdívali, myslím, že do školy takový autobus je možná. To zaprosí dřív, že? Ale nevadí. Nevadí to nikomu. Půjde něco nebo nepůjde? Už jen 2 minuty nemá. Mají asi na to jenom. Thank you.
Canım. Çok neydi o? Sto. A to asi trombol tam někdo. Bonzáčkové jsou děcka, bonzáci, bonzáci, bonzáci. Všichni se nám je domluvají, ta da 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 da. Pěšky možno. No pěšky, jak to je? Já si... Bylo si takhle pěšky, jak to vypadá. Kam jde? Ha! Kam jde? Co? Potřebujeme... Nebudeme to komentovat takhle. Tam šel asi udělat dobře možná. To je to. Bonzáčkové, bonzáčkové jsou bonzáci. Bonzáci, bonzáci, bonzáci. Ta da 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 da. To je Ostrava, že? Jo, Ostrava s vino. Jo, ten už odjel vlastně, jo. Bonzáci zase není.